prvním jarním mistrovském zápase na domácím hřišti se utkali v sobotu 27. března fotbalisté SK Mondy Štětí s druhým mužstvem tabulky FK Český Lev Neštěmice. Domácí, kteří budou na jaře k záchraně potřebovat hodně bodů, začali příliš opatrně a toho hosté dokázali rychle využít. Pravá strana obrany se otevřela a brankář musel po tyčované střele Holiho prokazovat postřeh. Po 4 hodině hry se Neštěmicím naskytla další příležitost ke skórování. Duník vyběhl ze své svatyně pozdě a pak už mohl pouze sledovat, kde míč končí. Naštěstí pro domácí vedle. Mondy se ke slovu dostalo až v polovině poločasu, ale míč po pěkně rozehrané kombinaci Janza pod kontrolou neudržel. O 2 minuty později stejný hráč zahrával rok z pravé strany, Wagner míč podběhl, u zadní tyče si na něj šikovně počíhal Hamšík a levou nohou poslal míč do sítě. 1-0. Zaskočení hosté se až do konce poločasu do žádné vážnější příležitosti nedostali. Naopak zvýšit na 2-0 mohl Trutnovský, který se pokoušel přehodit vepředu hodně stojícího brankáře. Začátek druhého poločasu se Neštěmicím vydařil a na vyrovnání se dlouho nečekalo. Domácí sledovali, jak míč létá z jedné strany na druhou, až nakonec po hlavičce Bartoše skončil u levé tyče. 1-1. Smutek na lavičce Štětí dlouho netrval. Janza si v 16. chvilku hledal prostor ke střele, aby pak upravil na 2-1. Střelecké hory pokračovaly. Průcha nastřel hráče hostů tak nešťastně, až se míč dostal na kopačky hostujícího Stehlíka a před ním se otevřel úplně volný prostor k vyrovnání na 2-2. Brankový festival, který se musel divákům líbit, vyvrcholil nádhernou akcí, kdy Trutnovský z brankové čáry našel Janzu a ten už si s míčem věděl rady. 3-2. Nepříjemností pro hosty bylo vyloučení Hůly, který se nechal rychle vykartovat a musel pod sprchy. Trest přišel v zápětí. Dvorní nahrávač Janzy v tomto zápase Jiří Trutnovský ho vyzval ke skórování do třetice a poprvé v zápase to bylo o 2 branky 4-2. Český Lev obranu ještě více otevřel a to byla voda na mlýn útočníků domácích, kteří ale místo střely často ještě přihrávali, jako třeba při akci 2 minuty před koncem. Věděli jsme o Neštěmicích, jak je to mužstvo, byli jsme se na ně podívat, takže jsme se na ně připravili docela dobře a už minulý týden v Blšanech ten zápas vypadal výborně, měli jsme trochu smůlu, zasloužili jsme si nejmíň remízu a dneska se na to podařilo. No. Bohužel jsme dostávali hrozně lacený góly. Dopředu to bylo dobrý, říkám, kdyby jsme možná na začátku první poločasu dvě gólovky, které jsme měli, no to vypadalo jinak, protože domácí nás nic nepřekvapili, samozřejmě bojovnost a všechno nákopy, to jsme bohužel my nepochytali, ta defenziva byla hodně špatná, druhý poločas jsme chtěli domácí přitlačit, co se nám povedlo, bohužel jsme vyrovnali, během minuty jsme dostali gól, když jsme se dostali znova do hory, jak jsme vyrovnali na 2-2, během minuty zase další gól. Samozřejmě ty s tím to trošku otřese, ale myslím si, že kluci hráli dobře, musím za to musím pochválit a za tu defenzivní činnost, bohužel to je tak na pořádný výpras. Další zápas se hrají v Modré 4. dubna a pak dvoj zápas na domácí půdě. Nejprve ve středu 7. dubna od 17 hodin dohrávka s FK Tatra Kadaň a v sobotu 10. dubna od 10.15 se ve Štětí představí mužstvo FK Siat Souš.